Takže dal jsem vajíčko do aukce za 1 gem a uvidíme, za kolik se vydraží. Už tam někdo dal skoro 1 milion, doufám, že se to nějak za 2 miliony aspoň vydraží. Má to hodnotu 2,8. A zatím tam není ani 1 milion, to ne. Ach jo, doufám, že někdo ještě přihodí. No aspoň 1 milion. 1,1 milion. Ty kráso. Takže. Ale už nikdo nechce dát víc. Tak to je vloj, no. Tak to je velká prodělávka. Doufám, že ještě někdo přihodí. Aspoň 1,5 milionu, kdyby dali. Ale nikdo nic. 1 milion. Ale 100 000. Myslím. Tak.